ta polokošila je tak příjemná. Je příjemná. Taká načesávaná bavlna s límečkem. Medvěd ve stylu jedné nejmenované značky, která z této košile Ezekiel dělá Lazekiel. Ježíš je náš spasitel. A ten jeho kámoš Lazekiel. Neb nad propastí se vznáší tvůj stín a já, Lazekiel, ti dokážu pomoci. Řekl Lazekiel. Každopádně jsem vám chtěl říct, že tahle polokošile je fakt příjemná.